Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. A my jsme dneska opět na nové mapě Ranch del Arroyo a pustíme se do nějakých příběhových úkolů, podíváme se po té staré legendě, nebo budeme spíš řečeno rozplítat tu záhadu té brokovnice, co jsme v té minulé epizodě objevili. Takže to je to hlavní, co budeme dělat, ale já jsem tady u jezera a zrovna jsem tady teda, protože jsem šel po té úkolovce a narazil jsem tady na ty bělovocasáky, hele. Naším cílem bude teďka ze začátku dojít tady do té vyhlídkové věže, ale my pojďme na ty bělovocasáky, tady je dvojkovej 136 až 177 na 190 metrů, hele, ten nevypadá špatně. Ten vůbec nevypadá špatně, takže takhle na rozjezd, myslím si, že na rozstřel, pěkný. No a ten tam padl, čověče, ten tam padl, takže to není úplně marný. Jsou tady ještě nějací takhle. Hele, hele, tady tento ještě. Počkejte, se tam je, a co tady, jo, tak tento to moc nedostal, dobře. 75, tak to bude asi marný. No nic, pojďme potvrdit tu lovky. Tak, tady máme prvního, no hele, dobrá rána na srdce, o tom žádná. A že to bude stříbrňák, s tím jsem tak nějak počítal. To máme jednoho, tak pojď ještě tady, Asti, najdi stopu, tady bude někde ležet ten druhý kološek. Co tady, nic? Nic, nic. Tak kde, máš stopu? Někam běží Asta, takže něco chytla. Což je v pohodě, což je dobře. A kam on nám teda uběhl, ten raubíř? Čověče, kam ona jako spěchá? Jo, si tady teda to, jo, už ho vidím. Tak to teda odběhl hodně daleko, no, nedá si nic dělat, ok, jasný, jasný, jasný. Tak, tady máš pochvalu, tak, kdybych tam byla. Tak, co? Všecko v pohodě, no jasám, to akorát prostě byl takový jedničkový sušínek, že... OK, hele, takže to máme, no a my pojďme na tu vyhlídkovou věž, ze které teda, nebo u které teda máme zjistit nějaké další podrobnosti. Salvador Suto Muñoz, na brokovnici byl vyryt nápis Bosque Alto, což je region v kopcích východně od Casa Grande. Pojďme se tam podívat, možná najdeme nějaké stopy. Takže my jdeme tady do toho Bosque Alto. Vylezneme tady na toto, na tu vyhlídkovou věž. Tady najdeme nějakou chatrač a tu teda budeme procházet. OK, hele, dobrý, super. Já se tady ještě podívám, zda se mě tam nevrátili ty jelenci. Nevypadá to, člověče. Jestli se tam vrátili, tak jsou dobře maskovaní. OK, to nevadí. Tak, my si pojďme vylézt tady na tu vyhlídkovou věž. Já už jsem na ní teda samozřejmě byl, nic jsem tam neviděl, ale předpokládám, že teď jak tam vylezu, tak tam nějaký stopy budou. Hele, tak prostě to tak bývá někdy. Když nevíš, co máš hledat, tak to prostě nenandeš. Tak, co tady? Tady jsme měli toho jednoho, co jsem ho nestřelil. Toho jelence, co tam bylo? Tam se taky něco myhlo. Já než teda polezu nahoru, tak si tady ještě obhlídnu terén. Lovecký. No ale nic tady není. Nic to není. Tady by jako bylo pěkný, člověče, nějaký jelenec nebo rys. Hlavně tam nespadni do vody, prosím tě, Jasto. Tady to takhle prohlídnu 250 metrů, ale vůbec nic, člověče. No dobrý, to se nedá nic dělat, my lezem nahoru. Uvidíme, co tam na nás čeká nebo nečeká. Já bych řekl, že jako nic, jo, že to nám řekne akorát, ej, hle, dívej se, tam je ta chatrč. Tak, pojďme. Já teda ještě nemám jako vůbec celou mapu odkrytou, ještě mám co dělat, abych to odkryl. Jo, tady toto
třeba tu jihozápadní část, teda, nebo třeba jihovýchodní, tak to nemám vůbec ještě odkrytou. Tam se budu muset jít podívat, takže nevím, co tam ani na mě čeká za poklady. A já jsem rychle spěchal tady do té části s tou pouští, protože to mě samozřejmě zajímalo. Nic, čověče, odsuď taky nic, ale divný. Tak, my jsme nahoře, co pak tady na nás čeká? No, hle, baťok, nekecej. Hledej v koci Bers Alto, tak co tady mám, jako tady ten baťok si nemůžu vzít? Very nice, no, tak to jsem přesně, jak jsem říkal, to jsme našli a teďka nás to vede semka. Tady něco bude, tam se pojďme podívat, co tady je. Nic se nestalo, ale my hledáme takovou to chatrč. Já myslím, že už jsem ji viděl, protože já tady samozřejmě nejsou poprvé. A určitě už jsem kolem té chatrče šel, no, ale mě nenapadlo, že se mám do ní dívat, že tam bude něco jako důležitýho. Tak, já tady vylítnu takzvaně, tak jak já to umím. A jeden, pojď asti. My jsme na nějakých 350 metrů od té chatrče, když se tady podívám, tak už je pěkně vidět, takže tam my míříme. To je momentálně náš cíl, ale, hele, dívej, narazil jsem tady na jelence 184, 190, no maxi, a ten to je, dívej se, 212, tak ten půjde. 212, tak ten půjde, ten bude zlatý. Kolik oni jsou, hele, tady, nekecej, tady je další, 208, 219, tak tento, no hele, pěkný stádičko, tak tady máme 150 metrů, 208, tady máme 212, asti, ty si lehni, ať mě nevyplašíš, a co tady máme dál, to je 190, jak jsem říkal, a pak byl tady ten 212, 208, 214, no hele, dva bych aspoň měl trefit, jako jestli jsem co k čemu, lovec, tak prostě dva musí jít, jo. Asi to nebudu dávat tou brokovnicí, ale tímto bych mohl teda. Tak, zvedni. No, hele, dal jsem dva, ale úplně ne ty, co jsem chtěl teda. Zatím tam nepadl nikdo. Jo, už tam někdo padl. Tak to jsou zvědavej, no. To jsou zvědavej. Hold, prostě to nebyla ta moje oblíbená zbraň, což je ten Ivanec. No, to nevypadá na velký úlovky, čověče. No tak to mě neříkej. Já jsem se teda vrátil tady na to místo, kde jsem ho střelil. Toho jednoho, já doufám, že to bude ten první jelenec. Mám tady posed a teď teda čekám, že oni se vrátí. A jako vrací se. Vracíjou se, už jsem je tam viděl. Takže kde jste, kluci? Pojďte. Tady se mě myhli v tom lese. Já mám s sebou i vábničku, takže když bude nejhůř, tak je můžu začít vábit. Oni se tady někde zastavili v tom houšti a prostě dál nejdou. Tak to je teda prekérka. No nic, hele, tak to, co my můžeme udělat, tak je slez dolů, že jo? A podívat se teda takhle, že někde tady prostě jsou. Tak kde jste, kluci? Ty říci, mě jsem viděl přicházet. Tady je, už to vidím. Co pak to je za pešáka? Počkej, tady tento. Jednička. Ale trojka, dvojka teda. Sakra. Toto nic, toto taky nic. Her nice, tady se mě to teda trošku rozuteklo. Oni jsou tady, no, ale... Ale... Já jsem tady teda... Tak, pojďme tady k tomu stromku. Teď, hele, tady je jeden. Tak tady tyto střelím, hele, dívej se. Pěta se. A já si furt beru špatnou flintu.
No, tak snad z toho něco bude, tyjo. Tak, ještě tady. Tak to, z toho už nic nebude. Tak, to stačí. No, něco tam padlo, ale... Tak, pojďme hledat úlovky, čověče, moc blízko jsem byl. Pojď sem, ty jsi tam usla, nebo co, Asti? Tak, tady. Hledej stopu. Stopa, stopa, pojď. Pojď, tady máš parádní stopu, tak pojď se ukázat. No, dívej se, jak je natěšená. Co ten tlak? No, něco tam padlo, ale nebylo toho tolik, kolik jsem si představoval. Tak jedem, hledej, hledej. Hledej, no, šups. Kde se, kde máš stopu, kde je stopečka? Ty bláho, tady to nějaký zamotaný. Tady je ten druhý, ale to asi nebude dobrá střela. Hele, pojďme to tady všechno pozbírat, pohledat a uvidíme. Tady leží první. Tak doufám, že to je aspoň teraz... Jo, hele, tady dva za sebou, tak to je fajn, aspoň se moc nenabije. Ale ten to vypadá pěkně. No a hele... Takže nakonec jenom stříbrňák, to nevadí, berem. Tak, kde se šasti? Ty seš tady u tohoto, jo? OK, tak to je ten první? Ten taky má dobrý parohy, tak doufám, že toto bude ten zlaťák. A Ježíš Maria, ten taky dobře trefený, čověče, a taky z toho nic nebylo. Tak, no a ty tam na mě, jo, to je vábení, to je ta ovce tlustorohá, nekecej. Tak, ty tady ještě zkus najít jednu stopu. Myslím si, že tady bude ještě Asti. No, tam máme, hele, další, dívej se. Jo, ale tam je taky nějaký dobrý laml. Já vím, pojď ke mně, tam ty už, tam je nějaká láň nebo něco, ale ta krvácela tak, jakože kdyby jí teklo z nosu. Ne, jako kdyby ustřelil takový pořádný lovec, jako jsou já. Tady je 170-kovej. To zase bude stříbrňák jenom. Co je toto? 179? No hele, ti jelenci jsou tady moc pěkní, ale... Ale... A co je tady tento za ním? Tady se nám taky něco myhlo. Tak pojďme tady tohoto střelit. Ten je pěkně na 170, na 150 metrů. Ale tak to, z toho nic už nebude. Ale ten první padl dobře. Nakonec padly oba dva. Jeden leží tady, druhý leží tady. A co pak máme? Hele, hele, ty se zastav. Ty se zastav. Nechceš se zastavit? Tak co, jak jsi to dostal? No víc, výborně. Ajajaj, teď už se mě klepala ruka moc. Nevím, jestli oni tam zůstane, ta jedna tam vyloženě stuhla. Jedna, druhá. Co tady doprava, není tady ještě nic? Heleme se, tak... Toto je samozřejmě další, no tak nekecej, toto je ale laml, to je ono, to chceš prostě. Počkej, kam vy mě jdete, kluci, kam vy mě jdete? Tento je parádní, 240, no, tak pojď jednička. Tak co, jeden. Tak uklidni se, Pampalini, uklidni se, vydýchej se. Tak to chce ještě toho jednoho skolí. Já myslím si, že, ale počkej kamaráde. Tak tento to potřeboval dostat. A tento taky. Jo, haha. Tak to bylo dobrý. Já si teda s tím solokinem nejsou až tak jistý, ale jistý si jsou, že jeden zasl tady, druhý zasl tady.
Tady máme 3.4. a tady někde máme, kde je tady? A tady máme 5. ty bláho, to je prostě tak to vypadá, když se do toho potom utřeš, ale těch jelenců je tady opravdu teda obrovské množství. O tom žádná. Ještě tady mrknu takhle doprava, ale hele, nebudem dráždit harabosou nohou, pojď a stídem si to všechno vybrat. Ale napřed teda pojďme mrknout, víš co, tady do té chatrče. Tady kousek, už se sem nebudem vracet. A toto je teda moc pěkný místečko, čověče. Tak, pojď, tady máme něco hledat, tady v tomto asti. Tak pojď, ať to tady najdeme. Ať je pan vypravěč spokojený. Nevím, co tady má být, jako jestli tam nandu nějaký deník nebo co, to je co zase tady. Vábení, ale to už je samice, to kamarádku tebe já nechcu. Já beru jenom samce. Ne, tady nic, tak pojďme. Před náma, jestli tam něco bylo, tak se to prý. Když jsem říkal, že tady nejsou žádné nepoškozené budovy, asi jsem se úplně spletl. Můžeš se dostat dovnitř? Dávej pozor, no můžu. Počkej, kamaráde, kudy tudy. No tak tady má, ne? Tak ty si mě ptáš, jestli se... A nekecej, fotečka, Někdo si tady asi ustlal, ale nejsou tu žádné stopy dlouholetého užívání. Vyzkoušej stůl. A co mám na tom stole? Vyzkoušet? No někde tady vařil. Tomu říkám nález. Uprostřed ničeho. I bez hlavy jsem docela jistý, že ten chlap jim napravo je Bisabuelo Javier. To nevím, kdo to je. A jeho mladší kamarád musí být náš RS. Datum není příliš vzdálené tomu, co je na brokovnici. Tohle mi je zvláštně povědomé. Mám pocit, že jsem ho už někde viděl. Já vůbec, kámo. Jak tam na mě ta Asta kouká, tyjo. Pojďme se vrátit do Casa Grande v Javierově studovně. Jsou staré fotky a noviné ústřežky, snad z toho něco zjistíme. Mimochodem, volali z laboratoře, jak jsem se obával ze vzorku od krve. Měl tady nějakou havárii. Brokovnice jako takovou jsem nicméně poslal ke zbrojíři. Nevím proč, ale OK. Takže my se máme vrátit zpátky na Casa Grande. Hele. Dívej se, zatím nám tam došel ten Rio Grande. Zatím nám tam přišel Rio Grande, takže pojďme zkusit Rio Grandeáka trefit, ale proč tam jsou ti dva na sobě? To jsem si nevšiml, že tam byli dva na sobě. Co s něj objevil? Tady se teda objevily nějaké nové úkoly, minimálně jeden, ano. Cvičná střelba. Seber na stoviništi brokovnici, prohlédni si pick-up narušitelů a sestřel několik plechovek z provizorní střelnice. Hele, tam by jsem se mohl ještě podívat, vím přesně, kde to je. Tady, kde je ten Rio Grande? Už asi odlítl. No nic, my pojďme teda pozbírat všechny ty úlovky těch jelenců, to je prostě, to je úroda. Tak co ty budeš, kámo? Hele, střelený dobře, všecko, no prostě jenom sušinka, 170, ono potřeba by měl 200, aby měl 193, no. Ale dobře, oni teda vypadají moc pěkně, tady ti jelenci, nevím proč, ale mně se líbí to jejich paroží. Tyjo, tady je to samej Rio Grandeák, já na ně nemám tu správnou flintu. Takže máte štěstí, hoši, že si to s váma nemůžu jako vůbec rozdat. Tady máme tři pěkně vedle sebe.
Mám pocit, že byly tři nebo možná dva, já jsem se spletl. OK, to nevadí, hele, tak pojďme tady na tohoto. A tento teda byl ve skoku střelen, takže špatný zásah, 193,20 a byl by jenom 5 desetin teda pod zlatou, jo, takže a, tak naštěstí je to dobrý. Co tady tento? Tento tady zhasl téměř v ohni. A dostal to pěkně, 171,50, tento dostal jako hezké na srdce, tyjo. Úplně teda ukázkově, ale zase prostě jenom 171,50, ten měl hodně do toho zlaťáku. Tady to z dálky vypadalo, jak kdyby tam leželi dva, leží tady jenom jeden teda, a co to bude? Pojďme se na to podívat. Zlaťák 218,50, to byl ten, jak jsem ho viděl, no, a ten, on byl za chůze, myslím, střelený, že jo? Jasán. A pěkný, hele, tak to je moc pěkný zlaťáček. A toto bude asi zase jenom stříbrňák, já to tady tak furt sleduju. A nic, jako zkouším se to sledovat, ale nic jsem nevysledoval. Tak, pojď, kamaráde. A co ty budeš, asi taky stříbrňák zase. 187, 6 desetin ke zlaté, no. Hele, nevadí, ale pěkný. No a my se pojďme podívat na tu střelnici. Tak, tady někde, tam je to auto, ale on chce ještě, abych to tady udělal vevnitř. Co tady mám udělat všecko? Seber, brokovnici, já si tady mám vzít brokovnici, tak to potom, já mám teda jednu u sebe, ale OK. Tak, když už s tebou mluvím, mám pro tebe další zprávy. OK, vzpomínáš si na Gringo ve Třelce? Ne, nespomínám. Zrovna mě psala sestřenice, cestou domů si všimla jejich pick-upu. Nebude daleko od stanoviště, na kterém se právě nacházíš, ale po ve Třelcích ani stopa. Tady je spadená ta značka, tyjo. A pokud víš, možná bude nejlepší, když prostě otočíš na... Ale já vůbec nevím, co jsi teď říkal. Proč jak tady mám vylez? Co je na té značce napsanýho? Na té značce je napsaný Texas Baden. Hele. Baden, Texas. Stát osamělé hvězdy. Ach bože, úplně cítím, jak se ti zhoršuje nálada. No to jo, to je to z toho tvýho kecání furt. Určitě už máš pár střetů s těmi lidmi za sebou, že? Moc rád bych ti řekl, že jsem o nich nikdy neslyšel, ale jejich pověst sahá až sem. No aspoň si jsou díky se značce něco kdesi, co si. Tak, kde mám vylez nahoru? Hele, prosím tě, už se vykecej. Jdu na to, sestřelím. No, tak to chci, a tady chci vylez nahoru. Proč to nejde? No, jo, počkej, no tak toto vidím. A... No, vím to, ale já jsem myslel, že mám střílet tady z tohoto. Tak, teďka to budu střílet tady z tohoto, tak. Ty jsi mě dal nějakou brokovnici, kamaráde. No, si to mám dát tady s tímto, rozumím tomu. A čím to mám střílet? Brokovnice, toto mám jako... Myslíš, že to... Co tady ještě je vedle? Co tady? Co chceš po mně, abych teďka udělal? Teď jsi z toho úplně... Seber, prohlédni si pick-up na rušitelu a sestřech... No to je ono, jako... S tou vzduchovkou nejde střílet totiž. Tak to přebijeme, to taky nejde. Wow, teď jsem se teda trošku zadrhl. Dám si to ještě pod čestku.
Ne, nejde s ním vůbec střílet. Ale vůbec. Tak počkej, vystřelíme z jiné zbraně. To jde. To jsem měl na šestce. A teď už to jede, tak. Počkej, mám dát asi... Přebiju, mám dát trošku míň těch, to nenástřel, 25 bude stačit a teď si teda vyběhnu konečně tady na toto. Ryč do brku. Počkej, tady musím být s tadyma. Tak, jsem zde. No, jak jako... Přebiju a ještě zkusím ten kanistr, jestli to s tím něco udělá. Nebo kanistr, no co to je, ten sud, tak já jsem kanistr. Jo, hele člověče, tam zůstávají ty díry. Tam lítají ty piliny. Přeby. A už to zmizí, ty to poškození toho kanistru. OK, tak to mám a teďka chce po mně něco jiného, jo, to teda valí tady, zpátky se mám vrátit a budu sledovat určitě ty fotky, že jo. Tak, místo odpočinku, dostaň se do Reposo de Guadalupe, hledej v oblasti oblast na fotografii a prozkoumej svatyně. Já se potřebuji podívat teda na ty úkolové předměty, inventář a kodex, úkolové předměty. A jak bych to tady našel? Tady. To je jeskyně Gilberta Badena, to je něco jiného. Taky nic, čověče. Baden v rozdrž záběru. Zvláštní teda. Takový trošku teda zmatený teďka. Je záznam misí. Revolucionář Raul. Vrať se do haciendy, běž do studovny a hleduj důkazy o totožnosti mladého muže na fotografii. Což byl asi teda nějaký Raul, když už mě to tak práskli jakoby. Jo a tady mám hledat místo odpočinku. Místo odpočinku je docela daleko. To už jsem tam někde byl, já jsem byl přesně na tom místě, to je tady podle mě někde tady takhle, nebo kecám. Tady někde to je, tady, v této části to určitě někde je, si myslím. Už jsem tam byl, já už jsem to viděl, to místo. Nebo že tady, těžko říct, tak já si volím tu jednodušší variantu a sice vrátit se a zkontrolovat revolucionáře Raula. To bude jednodušší. My jsme na haciendě a máme tady teda prozkoumat ty fotečky. Tady v té pracovničce. Kde to je? Tady je vzadu. Jo, já už jsem tady byl. Tak, co pak tady máme? Je tady tolik skryší, ber je postupně, třeba na tebe něco vyskočí, no. Třeba jo, čověče, no. A to jako co? Ty skryšo. Počkej, tady na mě něco vyskočilo teďka. Jo. Co to je? To je nějaký. Ti trolové jsou v miniaturní variantě o hodně děsivější, že? Když točili první filmy, pár členů mé rodiny bylo zrovna na Novém Zélandu. A dobrý, to je dobrý. Hele, co tady teda najdeme ještě za spoilery? V rámci jiných map. Hele, počkej. Hele, co toto je? Tak toto bude Leighton. A suvenír. A z pradědečkova výletu do Německa, takže Hirschfelden. OK, Hirschfelden, co tady máme dál ještě, co tady je, kde schovaný? Tady v té krabici nic? Co tady? Nic, čověče, to je detektivka teda, Počkej.
tady už nic nevidím, jako obrázek asi nic. Váza, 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 tady. Za dveřma? Jo, to můžu otvírat ty dveře. Počkej, mám já tady ještě něco hledat? Seber pacientě plastové štípačky, to je blbost. Já jsem ve studovně a hledám tady jako hrom a nemůžu nic najít, čověče. Toto ne. Toto ne, počkej, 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 počkej. A co chceš po mně teďka? No jsou tady správně, jo, jo, jo. Jedna cena, co tady? Aha, talíř! Pořádně udiví je, že si ty talíře dostali sem nerozbité. To Bisabuelo Javier cestoval, byl velký cestovatel, kradl ručníky ve všech hotelových pokojích, ve kterých jsme nocovali. Stejně je to tam všecko zaplacené, takže... Trochu excentrický, ale tato zvláštnost byla součástí jeho osobnosti. Byl to dobrý muž. Tak, to by jsme měli. A co dál? Tady vypínače, ty nic, tady taky nic. Tady taky nic. Nemám tady vyskočit? Ne, tady taky nic. Závěsy jsou v pohodě. Co tady? Taky nic. Židle nic. Krabice. Krabice vůbec nic. Šuplíky nic. Tak co tady mám ještě objevit? Já si myslím, že to už je všecko. Toto je můj pokoj. Co je tady? Tady taky nic. Tam je vábení od toho. Co tam dělá ta Asta, tyjo? Hele, tady vůbec nic. Co tam dělají ty... Tady taky nic. A hele, hele, tady, tady, tady to mám. A to už je lepší, podívám se na to, no a já se na to, a tady, výstřížek z novin říjen 1916. Satův syn zmizel, naposledy viděn při pasení dobytka na Ranch de la Rojo, dochází k bojům. Pohřešuje se Raul Soto del Bosque, druhý syn Manuela Soto Compose, majitele haciendy Ranch de la Rojo. Tento 19-letý mladík byl naposledy viděn před několika týdny svým starším bratrem Javierem, se kterým hnal dobytek po obvyklé trase podél vyschlého potoka Arroyo směrem k pastvinám. Senior Soto našel o týden později na poušti bílý šátek, o kterém se domnívá, že patřil jeho bratrovi. Doufá, že ho najde živého. Rodina Sotou nabízí štědrou odměnu komukoliv, kdo poskytne informace o tom, kde se onen mladý muž nachází. Patriarcha rodu Sotou ve svém projevu z rodinného sídla v Hermosillu apeloval na svého syna, aby opustil své případné revoluční ambice a vrátil se domů. Také vyzval k ukončení násilí v celé oblasti a pokračující politické nepokoje se na Haciendě podepsali. Série zmizení amerických občanů v těchto místech také způsobila diplomatické třenice. OK. Tak, takže Raul de la Soto. Raul Soto, RS. Javier's little brother. Of course. Samozřejmě, mělo mě to napadnout, ten příběh jsem slyšel snad milionkrát. No, tělo nikdy nenašli, to už jsem si přečetl v těch novinách. A Javier byl poslední člověk, kterého viděl živého. No to mě tady chceš říct, že tady došlo k nějaké vraždě. Přidal se k vilistům, nebo mu někdo připevnil na záda terč. Tady. My Sotové jsme bývali v těchto končinách před revolucí dost vlivnou rodinou. Jasán, jasán, jasán.
Laskavost za laskavost, chápeš? Nechápu. Ale pak všechno se změnilo. Slyšel jsem, že když nahlásili zmizení policie, nejspíš její zbytky se jim vysmála do obličeje. Znali Raula lépe než jeho vlastní rodině. Říkali, že se nejspíš někam odešel bojovat s bandity. Aha, ale proč by odcházel bez své brokovnice? A jak se dostal do své schránky 2 metry pod zemí? Toto je tajemství, jsme zatím zjevně nerozlouskli. Tak já ho rozlousknu. Pojďme se pokusit najít svatyni. Aha, já tady hledám bažanty. To je taková moje svatyně, člověče. Ale nic, člověče. OK, hele, tak to pro dnešek stačí. V příběhu budeme pokračovat příště. Máme se vydat nějaké svatyni. Máme tady vůbec něco, ty bláho, tak... Co to bylo? Varovné volání, ale to je samice. To mě nebere. Tak, pojďme se na to podívat. Místo odpočinku, takže máme se dostat tady k té svatyni. Já vím přesně, já už jsem u té svatyni byl, já jsem u to někde viděl. Čověče. Takže tam se vydáme hnedka v té příští epizodě. Já doufám, že to raz, dva najdu a budem pokračovat. Takže díky, a já musím teda ještě natrénovat tyho střelbu na ty bažanty, protože v tom jsou teda obrovský. A co tady je? Co toto bylo? Hele, tady je bažan, tak to ještě, že by se mu zkusil. Já můžu klidně k němu běhat, protože on je tak, tyjo, on je takový provokatér, že... Pozor, co tady bude? Tady je pěkný palouček, hele, jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Kde je ten samec? Tři... 4. Nefňukej. Já vím, ale... Pojďme za něma. Oni už tady vidím, že doprava utíkají. Nástřel 50, protože já už k němu budu za chvíli jako na 25 metrů. Kam mě utíkáte, kluci bažantácky? Her nice. Hele, a tady je ten samec. No ten samec to dostal, jako jo, ale zbytek nic, ty brďo. Ale jsou tady. Přebit. No vůbec nic, čověče. Ukáž? Myslím si, že jsem chytl jenom tady toho jednoho samce. To budu muset ještě natrénovat. Tak, pojďme tady na tohoto, tento to ale dostal dobře. No, ale zlaťák, 15,80, hele, pěkný zlaťák. Tak jo, super, takže to bude... No to seš ty, já jsem si říkal, kdo to je, čověče. Oni jsou někde tady kousek ode mě. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, budu se těšit příště, mějte se fajn a zatím čau. Kde jsou?